Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 79. 18. 8. 57. 32. 71. 40. 36. 63. 80. 16. 7. 23. 31. 47. 69. 34. 54. 43. A číslo 45. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Pět, pět, jedna, nula, čtyři a jedna. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.